No, pojď za Jardem, ne. Za Jardem, ne. Hned jo, sundej. Postroj, sundat a držet. Nedá nám to. Ano. Jasně, to je paráda. Máho, to je. Výborně. Jdeš ho, jdeš ho. Ono, super. Tak. Jasně. Drží, drží. Jasný, drž ho. Drž ho. To je ona. A zažene mě a kousne, jo? Do hadry, jo? To je! Počkej, já ho vezmu a pak teprve, jo? Jasně, pojď ho! Výborně, no. Ještě to ven, tak. To je ono. Super, tobě to uteče! Tobě to uteče, nechytne! Jasný. Super, očička. Jasný. Už to skoro zase, viď? Pojď to vezmu. A pojď, pojď! Tak, super! Kdy? Ještě? Ještě dáme. No výborně, pojď sem. Jasný. Super. To je ono. Drž ho. Nedej se, to víš, že jo. Jasný. Pojď, dom si to odnes. Pojď. To je ono. Máho, nepřekusuje. Taková opatrná je na sebe. Ona jako takhle se umí třeba vydráždit, ale tak jak pak má něco... No, bude muset hodně sebevědomí, víš? Ale tam to bylo dobrý, to první. Já jsem to ani nečekal, že mě takhle zažene, víš? A ona v podstatě je taková blbka, jakože je hrozně hodná, víš? Já se vůbec divím, že se i tohle nechala vydráždit. A to ještě, kdyby se neměla dráždit, no potěž pán Bůh. Tak hele, víš co, počítala jsem ze všem, to jsem nikdy nevíš. Ještě to držíš? Jo, no to víš, jo. No nemá, to vezou. Pojď! Výborně! Kurva, ta je skáče.